Nový život? Rudo, ale nám zvláje. Nová práce? Máme děláka, byt plný prachu, samý tu sex. A touha vydělat rychle hodně peněz. Co těch 25 táců, co mi dlužíš? Vše ale komplikuje. Ale v čem to vlastně jedeš? Láska. Nechtěl jsem tě do toho táhat. Lukáš Vaculík v kriminálním dramatu. Já se dělím, že nás práskne. Láska z pasáže. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.